Dobrý den. 30. srpen, neskutečné vedro. Na tuto dobu musím říct, že skutečně letní počasí, ale až neobvyklé. Když se podíváme na předpověď, tak nás čeká minimálně ještě týden tropu, pokud se rosničkáři nepletou. Ale to je jenom, abych tady objasnil mé tílko, protože je skutečně vedro. Promiňte, tento díl bude takový závěrečný o Petru Kramném. Říkal jsem si, že už bylo řečeno vše, ale mám tady mraky dotazů na to, co si myslím, co bude dál a co teď Petra Kramného čeká. Znova se mě ptáte na to, jak je možné, že znalecký posudek na podkladě, kterého byl Petr Kramný odsouzený k 28-letému trestu, že tento znalecký posudek byl vypracovaný podivným ústavem. Je třeba si říct, že ústavně znalecký posudek by měl být vypracovaný skutečně ústavem. A ústav musí být někde zapsán, musí být evidován. A nemocnice v Českých Budějovicích je hodně podivná záležitost, protože tito lidé zpracovali nějaké tři nepodstatné posudky v jiných kauzách. Potom si Ostrava, krajský soud v Ostravě, paní Gilová, od nich vyžádali znalecký posudek na Petra Kramného. Oni vypracovali znalecký posudek na Petra Kramného, aniž by viděli nějaká těla, aniž by někoho ohledávali, prostě podle fotografií a podle histologických nálezů. Nic jiného tito lidé neměli. Vypracovali znalecký posudek na Petra Kramného, který na jejich podkladě dostal 28-letý trest a tento ústav v zápětí zanikl. No, nepřipadalo by vám to divné? Ústav neústav, znova opakuji, je tam hrozně podivné to, jestli tento ústav ve skutečnosti vůbec oficiálně, legálně existoval. Ty pochybnosti jsou veliké a z toho, že vidíte, že po vypracování posudku na Petra Kramném vlastně ústav jakože zaniká, no tak je to opravdu podivné. A je to zase jenom další ten střípek o tom, že celá kauza Petra Kramného je vedená účelově, ale hodně sprostě účelově. Zmíním poslední posudek doktora Pillinga. Doktor Pilling je soudní znalec, je to soudní znalec v oboru lékařství a jeho znalecký posudek a posudek dalších jeho kolegů jednoznačně mluví o tom, že smrt elektrickým proudem je nesmysl. Samozřejmě zase někdo začne vykládat, že to není pravda a tak dál. Já ten posudek mám k dispozici, dostal jsem obrovské množství materiálu k Petru Kramnému, které mám povolení použít. To znamená, mám opravdu záznamy ze soudních jednání, mám všechny znalecké posudky a tak dál a tak dál. Když se tím probíráte, tak se zhrozíte. Zhrozíte se z toho, co se tam odehrává. Kdy víte, třeba ta sprostota a nechutnost a opravdu jako to jednání je tak hnusné, kdy vidíte soudkyni Gilovou, která s Kramným mluví z nadřazeného postu, opovržlivě, sprostě, prostě je to hnus. A Petr Kramný je prostě dopředu označen za viníka, dehonestován jednoznačně. Tam, když čtete takový ty hloupý řeči, jako že Petr Kramný jednou projevuje city příliš, jednou zase vůbec. A znova tady já jenom dodám, když se na mě někdo vrhne, když řeknu, že bral léky a různé léky, tak začne mi tady někdo vykládat, že na deprese léky začnou působit po mnoha týdnech. Ano, ale samozřejmě jsou léky, které působí po pár minutách. Takže je třeba si uvědomit, že Petr Kramný byl pod obrovským tlakem. Ale já jenom, když jsem se tak pročítal tím soudním jednáním a Petr Kramný tam začne mluvit o své dceři a manželce a rozbrečí se, tak paní Gilová tam na něj jako
přestaňte nám tady hrát divadlo, nebrečte, jako, jo, přestaňte nám tady hrát divadlo. A vyloženě je sprostá. Takže, jako, co to tady na nás hrajete, takovýhle ona používá tam obraty. A to vám řeknu, to mi přijde naprosto, naprosto neuvěřitelné, jinak neprofesionální, to je jasné, neuvěřitelné. No, zažil jsem šílené věci sám, takže víme, co tito soudci dokáží. Je to prostě hnus. Já už dál nebudu rozvádět další a další věci, kdy jako jsem už mnoho z toho řekl, nebudu to opakovat. Jednoznačný závěr z mé strany je o tom, že Petr Kramný je odsouzený bez jakýchkoliv důkazů. A pokud tady někdo se ohání důkazy, tak ty důkazy jsou vymyšlené, jsou opravdu, dá se říct, přímo sfalšované. Je to prostě opět jeden z těch případů, kdy české justici není za co pochválit. Opravdu není. Tady, když teda mluvím o tom pochválit, nepochválit, tak bych na druhou stranu, vím, že to sem ani nepatří, ale zmíním tady případ Tomáše Elnera ze Zábřehu, který informoval veřejnost o tom, že u nich v Zábřehu se někdo pokusil znásilnit dívku, chytla se toho reportérka z České televize Černá, která na něj podala trestní oznámení, začala dělat všechno pro to, aby byl tenhle člověk zase dehonestován, aby byl souzen. Došlo to tak daleko, že Tomáš Elner byl souzen, státní zastupitelství mu nabídlo dohodu za 10 000 korun a tak dál, on to odmítnul, došlo k soudu Šumperku, šumperský soud ho osvobodil. Mezitím byl starostou Zábřeha vyřazen z jejich skupiny v Zábřehu, jakože ten, kdo si dovolil říct něco proti prostě našim teďko novým spojencům. On nic takového neřekl, on dal jenom dotaz. On se jako dotázal, Tomáš Elner se dotázal, kdo by to mohl být a co se vlastně stalo. Dostal prostě opravdu ze všech stran za vyučenou, že teda jako dovolit si říct něco proti novým spojencům se nesmí. A byl stíhaný za šíření poplašné zprávy, okresní soud Šumperku ho osvobodil, a státní zástupce si zase podal stížnost. A teď musím pochválit okresní soud Šumperku a musím pochválit krajský soud v Ostravě, pobočku v Olomouci, kdy krajský soud v Olomouci v posledních dnech Tomáše Elnera úplně osvobodil, a to rozhodnutí je pravomocné, a to navíc způsobem, kdy se krajský soud distancoval od toho, co státní zástupce žaluje. Víte, to se nevídá často. Nevídá se to často, takže Tomáš Elner je oficiálně osvobozen pošpinění jeho jména. Paní doktorka, která se v tom trošku angažovala, tak je v pohodě. Advokát pan Reichl, který je činný i politicky, tak Tomáše Elnera zastupoval zdarma, protože si byl jistý, že tato kauza je opět politická, nesprávná. A já jenom dodám, že bych byl zvědavý, jak se dneska zachovají ti, kteří dohnali člověka k soudu a nakonec soud řekne, že skutečně nešlo o žádné šíření poplašné zprávy a že je to naopak, že Tomáš Elner by si zasloužil pochvalu za to, že se stará o občanské blaho a de facto má zájem o to, aby jeho sousedům se nic nestalo a jako varuje je tam, že se tam něco může takového odehrát, a přesto byl tenhle člověk dehonestován. Takže to chci říct jenom k tomu, že tady já chválím, opravdu chválím a jsem nadšený z toho, že existují soudci a existují rozhodnutí, za která člověk je vděčný. Říkám to proto, protože na mě stále někdo útočí kvůli tomu, že já pořád bojuju proti všem soudům a všechny soudy tady haním a všechny soudy pomlouvám, tak to není pravda. Přesně tady je ten případ, kdy před soudci smekám, že dokáží rozhodnout správně, spravedlivě, vidí realitu, nenechají se ovlivnit nějakými politickými tlaky, že proti našim novým spojencům se nesmí říct ani slovo. A já tam zdůrazňuji,
a Tomáš Elner proti ním neřekl ani slovo. On se dotázal, ale to už je zbytečné. To jsem jenom chtěl dodat k tomu a já vím, že to sem nepatří, ale chtěl jsem to sem dát, chtěl jsem o tom mluvit, protože je skvělé, že česká justice dokáže rozhodnout i spravedlivě. Mám z toho velikou radost. A vraťme se k Petrovi Kramnému. Petr Kramný, to je ten zásadní dotaz, ptáte se mě, co teď bude. Takže Petr Kramný má podanou ústavní stížnost, která na ústavním soudě leží už docela dlouhou dobu a čeká se tedy na to, jak rozhodne ústavní soud v Brně o ústavní stížnosti Petra Kramného. Takže to je teď aktuální krok, který se stane. Nic jiného se stát nemůže. Potom připadá v úvahu samozřejmě stížnost k Mezinárodnímu soudu. Ale to je zatím hudba budoucnosti. Nevíme, co paní doktorka Rejšková a co Šalamoun udělají, jaké mají další plány. Já jsem s nimi o tom nemluvil. Říkám vám jenom to, co by se teď mělo stát a co by se mělo odehrát. Můj názor, ptáte se, dostane se Petr Kramný, bude mu udělena milost, dostane se na svobodu, udělí mu prezident Petr Pavel milost. Můj názor je ten, že mu to samozřejmě strašně moc přeji, ale Petr Pavel rozhodně nedosahuje velikosti prezidentů, kteří by se k něčemu takovému odhodlali. Tím říkám svůj názor a zároveň říkám, že bych se strašně rád pletl a že bych byl nadšený, kdyby tato moje prognóza nebyla správná. Bylo by to super. Přál bych to Petrovi Kramnému. Můj odhad je spíš ten, že Petr Kramný odsedí 2/3 trestu a pak bude s největší pravděpodobností propuštěn na podmínku po 2/3 trestu, což znamená, že ten člověk odsedí skoro 20 let. Je to nechutný, ale taková je moje prognóza, jak to dopadne s Petrem Kramným. Samozřejmě ještě tady je další možnost, že může se opravdu minister spravedlnosti do toho vložit, podat stížnost pro porušení zákona v prospěch teda Petra Kramného, ale jak říkám, moc na to nevěřím, nechci být takový negativní, to ne. Kdo mě znáte, tak víte, že jsem naopak veliký pesimista, vidím většinou to dobré a snažím se vidět to dobré. Ale aby justice přiznala, že odsoudila nevinného člověka, nevím. Pověst česká justice nemá dobrou a je jasné, že jakmile připustí, že Petr Kramný je nevinný a byl odsouzen na 28 let na podkladě takovýchto podivných způsobů vyšetřování, a nebudu to zase opakovat, tak moc na to nevěřím. No, prostě. Znova ale opakuju, Kramnému přeju, ať se z toho vězení dostane, protože, jak jsem řekl už předtím, jak mohla zemřít Monika a Klárka, variant je několik. A elektrický proud je jednoznačně nesmysl. Takže s tímto se loučím s touto kauzou. Uvidíme, jestli někdy do budoucna ještě se k tomu nějak budeme vyjadřovat, ale zatím to vidím tak, že toto by bylo k Petrovi Kramnému vše. Přeji vám krásný den, mějte se hezky. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.